Koťátka jsou nejen roztomilá, ale také plná překvapení. Tady je 10 fascinujících faktů o těchto malých chlupatých tvorech. Novorozená koťata jsou slepá a hluchá. První týdny se orientují hlavně podle čichu. Mají speciální orgán, kterým ochutnávají pachy. Nazývá se Jacobsonův orgán. Koťata mohou přijít už od narození. Obvykle to znamená, že se cítí spokojeně a bezpečně. Jejich uši se mohou otáčet o 180 stupňů a každé ucho se pohybuje nezávisle. Všechny kočky se rodí s modrýma očima. Barva se mění až později. Koťata prospí až 20 hodin denně. Rostou totiž hlavně ve spánku. Mají neuvěřitelnou paměť. Mohou si pamatovat lidi a místa po mnoho let. Jejich drápky jsou vždy ostré, protože se neustále obnovují a staré vrstvy se odlupují. Když koťata hnětou tlapkami, je to známka toho, že se cítí bezpečně. Tento reflex si nesou z doby, kdy sáli mléko od mámy. A nakonec, kočky umí komunikovat různými zvuky. Koťata vydávají více než 100 různých zvuků. Který fakt tě zaujal nejvíc? Napiš do komentářů.